Dneska se podíváme na to, co se skrývá v Ixalan Bundle. Bundle je jakási prostřední cesta mezi deckbuilder s toolkitem a boosterboxem. Takový příjemný způsob, jak nabrat dost nových karet a ještě něco navíc. Mně osobně se líbí mít jeden bundle z každé edice. Hlavně proto, že si do krabičky můžu ukládat karty z dané edice a mít jasný přehled o kartách. V bundlu nemůže chybět příručka pro hráče, ve které jsou všechny potřebné informace o edici. Nachází se v ní výpis nových schopností, ras, seznámení s příběhem a i výkres všech karet v edici. Tato černá krabička má sloužit k ukládání karet, ale teda nevím, mně se ji nikdy nepodařilo využít. Ovšem, tato krabička je už mnohem lepší pro skladování karet nebo balíčků. Nachází se v ní 20stěnná kostka, dále sada 80 zemí, no a samozřejmě pravidla pro začátečníky. Deset boostů je základ tohoto bundlu, no a jak jsem říkal, bundle je prostřední cesta a to i cenově. Celkem vyjde na 849 korun, no a my se samozřejmě podíváme, jaký jsme měli štěstí. No, sice se nám podařil otevřít Mythic, ale jak sami vidíte, někdo nám vzal všechny poklady a nám zbyla jen pěkná krabička. No nevadí, ne, vždycky můžeme být úspěšnými lovci a třeba příště odejdeme s lepším. Děkuju, že jste sledovali unboxing Ixalan bundlu. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Pokud nás chcete podpořit a nenechat si nic ujít, dejte subscribe. No a příště, naslyšenou.